Jakmile 11.11. odbije 11 hodin a 11 minut, rozezní se na spoustě míst České republiky zvuk cinkajících sklenic s vínem. Důvod mnozí z vás už dost zajista tuší, zejména ti, kterým není cizí vinařská kultura. Obnovená tradice svatomartinského přípitku je totiž velmi oblíbeným zpestřením kulturního života. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, na zdraví! Na zdraví, na zdraví, připijejte si, ochutnávejte, voňte, užívejte si svatomartinského přípitku ve Valticích v hlavním městě vína. Ročník 2017. Hlavní město vína, jak jsou Valtice označovány, samozřejmě nebylo výjimkou a také zde jste si mohli připít svatomartinským vínem. Nacházíme se ve Valticích na Valtickém náměstí, kde jsme si před malou chvilkou připili prvním vínem z letošní sklizně hroznů. Je 11. listopadu, svatý Martin a my jsme si připili svatomartinským vínem. Tady tato akce je tradiční, její tradice sahá až do 18. století a je dobře, že se v několika posledních letech obnovila, že vinaři nabízí svatomartinské víno na trhu a že si získává stále větší počet milovníků tady tohoto lehkého svěžího vína. Tady tuto akci pořádá společnost vinařství ANO Lednice, která se ujela letos tady tohoto přípitku. Jinak my jsme se snažili udělat přípitek vlastně v celém lednicko-valtickém areálu, takže podobná akce se koná i v Lednici. No a jak už je tradicí, tak mezi Valticemi a Lednicí pendluje nebo jezdí historický autobus, takže návštěvníci mají možnost navštívit obě dvě akce a projet se lednicko-valtickým areálem tady tímto historickým autobusem. Jaký je program tady ve Valticích? Tak já si myslím, že program je individuální. Tady hraje příjemná hudba, muzika, cymbálka, každý si ochutná víno. Je tady široká nabídka svatomartinského vína, jak bílého, červeného i růžového. No já věřím, že každý potom půjde do nějaké restaurace valtické a že si dá vlastně ten tradiční pokrm, který patří ke svatomartinskému, a to je husa se zelím, s knedlíkem. Vinařství ANO Lednice se postaralo nejen o rozlévaná svatomartinská vína a občerstvení, nabízeli zde také lahvové víno starších ročníků. Ochutnat víno, poslechnout si cymbálovou muziku a popřípadě si dopřát tradiční svatomartinský pokrm v některé zdejší restauraci. Takový byl program mnoha návštěvníků akce, kteří sem dorazili z rozmanitých koutů nejen České republiky. My tutaj przyjeżdżamy do Waltic, do naszego przyjaciela starosty, a jest to szczególny dzień, bo 11 listopada jest to święto świętego Marcina i poznajemy zbiory waltickich winiarzy. Także pozdrawiamy wszystkich Walticzan i wszystkich winiarzy i wszystkich mieszkańców. Na zdrowie, na zdrowi! Jsme z Jižních Čech. Jezdíte sem pravidelně na svatomartinský přípitek? Teď jsme tady prvně, protože jsme měli přijet několikrát, ale nevyšlo to a teď jsme tady prvně. A jak se vám to zatím líbí? Nádherný. My sem jezdíme prakticky třikrát do roka na košt, na dovolenou a teď tohle to je po třetí. Odkud jste sem přijela? Z Brandýsa nad Labem. Už jste tady byli nebo jste tady poprvé na svatomartinském přípitku? Přítel je Valtičák, takže určitě jako se tady vyskytujeme. A jak se vám to zatím líbí, co vás nejvíc oslovilo? Co nás oslovilo? No určitě víno. Máme rádi tyhle ty mladá vína. A Valtice všeobecně máme rádi. Vy jste tady místní? Ano, a místní, no. A účastníte se pravidelně tady toho přípitku? No jistě, já nic nevynechám. Může se zdát, že oslavy svatomartinského vína jsou moderní tradicí. Není tomu tak. Tento rituál sahá až na dvůr císaře Josefa II. S okolnostmi obnovení svatomartinských vína seznámil someliér Jiří Sup.
Svatomartinské víno bylo zahájeno v 90. letech, vymyslel ho pan inženýr Jiří Kopeček z Valtic. Je to zdejší vinař a udělal to jako protitah na francouzské Beaujolais, které se na náš trh začalo dostávat ve velké míře. No a tak se rozhodl, že bychom my sami, moravští vinaři, nebo celá Morava mohla mít svoje vlastní mladé víno. No a vymyslel právě svatomartinské na 11.11., čímž pádem zaručil, že svatomartinské bude vždycky dřív než francouzské Beaujolais na našem trhu. Je to velice krásná tradice a ještě týto datum 11.11. v 11 hodin 11 minut. To je první věc. Další, tak první odrůda byla modrý Portugal. Dnes už máme 6 odrůd. Z bílých je to muškát moravský, Miller Turgau, veltlínské červené rané. A z modrých odrůd je to již zmiňovaný modrý Portugal a svatovavřinecké. A potom je tady ještě jedna odrůda a to je Zweigeltrebe a z té se smí vyrábět pouze růžové víno. Jinak ke svatomartinskému vínu se pochopitelně hodí pečená husa, ať už s bílým a červeným zelím. Tam doporučujeme, aby to zelí bylo jemnější chuti, aby to nebylo to kysané zelí, takže je dobré, když to bílé zelí je dělané třeba na hrušce a to červené zelí například na brusinkách. Jinak svatomartinské víno má velikou popularitu. V začátcích to bylo pouze několik vinařů a pár desítek tisíc láhví, no a dnes se na náš trh dodává cirka kolem 2,5 milionu láhví svatomartinského vína. Na zdraví! Věříme, že nejen přiblížení historie svatomartinského vína, ale také gastronomické tipy Jiřího Supa přišly mnohým z vás vhod a že si tato zvyklost získá prostor také ve vašem kulturním kalendáři.